Stop! Dojděte si pro smetáček, protože dneska budeme uklízet. Dámy a pánové, moje jméno je Jinky a vás vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále. Jsme tady opět u hry Space Engineers a dneska budeme mít takovej zase dodělávací díl. A to už jsem vám říkal nějakým čtvrtým díle, že? A nakonec to byl asi dvou nebo troj díl. Já doufám, že to bude dneska dvou díl. Doufám, že to bude jedno díl, ale dost možná to bude dvou díl. U každopádně dneska bych chtěl udělat, zaměřit se na takový různý jako nedodělky, které se nám tady v průběhu posledních dílů jako vytvořily a nejsou úplně, nejsem s nima úplně šťasten. Tak, jeden z takových nedodělků je, že jo, to přistávací porto už jsem vlastně minule udělal. Je například to, že tady máme všude tmu. Jo, máme všude tmu doma, to není dobrý. Takže první věc, na kterou se tady zaměříme, je, že tady uděláme nějaký světla, což by neměl být takový problém, jinak tenhle cargo container. Já jsem si myslel původně, že ho dám trošku jinam, ale ten je sakra dobrý. Podíváme se na to, jaký bychom tady mohli dát světla. Tak, jsou tady teda ty neony, to jsme minule zkoušeli, že teda neemitujou světlo, což je takový nešikovný na svícení. Ale jsou tady obyčejný z interior lighty, corner lighty, hele víš co? Co je tohle vůbec? Offset spotlight, vůbec nevím, to je jedno, to dám pryč. Dáme si ty corner lighty, ty oboustranný a obyčejný světla. A na střechu si můžeme dát tenhle ten maják vlastně. A víš co, tady necháme tohle, protože já nevím, co to přesně je a jak to přesně funguje. Ale mi se zdá, že to nejde nikam place, no. A to je dost možný, možná jenom kvůli tomu, že nemám. Jo, a ono to nejde na velký grid? Aha, tahle věc nejde dávat na velký grid, proto to nejde. To můžu dát možná na loďku. No jo, jsme tady, no jo, to jde dát na loďku. Jo, to se takhle jako hezky zapustí. To jde dávat na loďky a na tyhle věci, ale nejde to dávat na... Co je tohle? Počkej, proč tady máme ventilátor? Je to vent? Air vent, proč tam máme air vent? Hej, vysvětlete mi. Proč tahle lodička, co jsme si minule koupili, nebo předminule, má air vent na sobě? Tomu nerozumím, to vůbec nechápu. Každopádně, počkej, já jsem si tady nechal na, ne, ale devítka je to, co se chci dát. Jo, ale počkej, můžu to sem dát někam. Až tady je to takhle blbě všechno skleněný, já tady nemám žádný vhodný růžky. No a upomíň si, že ze spoda to nebude vypadat dobře. Hele, přemýšlím, že bychom možná ještě tady udělali drobnou změnu. Někam bychom se mohli dát anténu v první řadě, že jo, protože anténa je jako určitě rozhodně jako užitečná. Ale ona je dost velká teda, no. A já právě přemýšlím, že bych tady pár těchto z těch bloků, jak jsou zkosený, tak bych je předělal na normální, ne zkosený. Právě kvůli tomu, abych na ně mohl umístit anténu. To zní jako dobrý nápad. Kolik mám v inventáři věcí? Ocelový pláty nějaký mám. Tak, teď to dáme někam doprostřed teda. Dáme to třeba tady. Tyhle dva bloky. Teď jsme tady jako rozdělali to, co jsme dělali minulý díly. To vůbec nevadí, protože my si dáme takhle obyčejný bloky. A dáme sem anténu. Jo, takhle velkou anténu. A už ona je velká. Ale počkej, není tady ještě takový ten obří... Tenhle ten obří ten? To víš, že je. No ten je teda mega obří. Já ho chci. Já chci tenhle ten obří... Já ho chci a já ho budu mít. To si pište, že jo. Že je to tak. Takže já tady udělám jakoby nějakou věž, která bude úplně zbytečná, ale bude funkční. Tak, tady to bude teď zkosený. To podle mě bude vypadat pěkně. Tak, teď tady budeme mít obří tenhle ten talíř. Takhle nahoru. A nejde dát pod úhlem trošku? Ne, on jde dát jako buď do strany, anebo dáme ho prostě nahoru. Tady podle mě není co řešit. On by tam šel dát nějaký kloup možná. Hej, tohle bude vypadat dobře, ale... Jo, ale víte, co nevypadá dobře? Že ono to nesedí na ničem. Ono to tady bude viset přímo nad sklem a nebo není to na ničem jako posazený. To není dobrý. Tak to přesuneme trošku jinam. Tak jsem to přesunul takhle sem, jo, že tady jakoby ta hlavní váha se bude roznášet po téhle stíjí, po tomhle tom sloupu až dohlí do pro podlahy. Nebude tady stát na nějakých sklech, což je neznává smysl, že jo. A podle mě to bude vypadat dobře, podle mě to bude vypadat pěkně, jo, to víš, že to bude vypadat dobře. Akorát to musíme usvářet, což chvilku potrvá. Tak a jestli se ptáte, Jinky, má ta anténa nějakou funkci, krom toho, že vypadá jako relativně pěkně? A já vám na to odpovím, ano má. A jakou se dozvíte, až bude dodělaná teda, protože do té doby nemůžeme s ním pracovat. Teď, když je to dodělaný, ještě ne úplně, ale to nevadí. Tak tady, když dám remote access,
Tak to nefunguje. Jak to, sakra. Možná, že mám málo energie? To víte, že jo? To bude tím, že mám málo energie. Já bych měl být schopnej... Počkej, mrkneme se tady. Anténa má vstup, má dosah 500 metrů. Statická konstrukce. Jo, to funguje, já jsem hloupý jenom. Jo. Ne, nefunguje to. To nefunguje. Podle mě není energie. Jak jsme na tom s baterkama? Já myslím, že nemáme energii, počkejte. Baterie, je tady jedna baterka, která... Tady. Naše základna nemá dost energie a anténa nemá prioritu. Jo, v podstatě, co tohle má možnost, jak tohle funguje, znamená to, že se můžu jakoby na dálku připojit k terminálu mojí základny a v podstatě na dálku, aniž bych takhle doběhnul někam, tak můžu přistupovat k těmhle těm obrazovkám. Jo, nemůžu si teda přenášet předměty, samozřejmě, protože jako nemůžeme tady vzduchem přenášet věci, ale můžu tady ovládat, měl bych být schopný potom ovládat tu základnu. Tak další věc, co uděláme, je, že si přejmenujeme základnu na base, místo toho základního názvu. A díky tomu, že jim mám krásně pojmenovat, no, tak tady v remote accessu už krásně vidím, že to je opravdu ona. Je to base, vidím, že je to ona. Moje hráčská anténa je vypnutá. Já mám vyplou anténu, aha, počkej, tak to je očko. Takže by to bylo s tím celou dobu. To bylo celou dobu tím, no, vidíte? Teď jsem tady někde uprostřed. Remote access, terminál a teď přistupuju k tomu všemu. Jo, tady vidím věci, nemůžu to nadál, protože nejsem spojený, ale jako můžu tady přestupovat takhle hezky na dálku. Zároveň, co můžu udělat, je, že můžu vzít tu anténu a můžu jí zvětšit dosah. Protože aktuálně má dosah 500 metrů, což jako není moc, takže bych chtěl jí dát víc. Ona může mít až 50 kilometrů. A to funguje furt úplně stejně. Neměla bych rád daleko víc vstup, víc energie. Já myslím, že máš rád daleko víc energie. Nežere daleko víc energie. Funguje. Tak anténu máme, ukažte, jak to vypadá z dálky. To vypadá dobře, jo, to jsem spokojený. Jinak můžete si všimnout, že jsem od minule teda nastavil tu trávu. Já jsem se vás ptal, teď nevím, jestli minule nebo předminule, a psali jste mi, že lepší je to, aby to vypadalo hezky, aby se nekostičkoval obraz, takže jsem se rozhodl, že zkusím trávu odebrat, ne úplně, ale hodně ji ubrat, zmenšit její množství, na jako fakt málo, že takhle na dálku to vypadá dobře, ale zároveň, když tady takhle běžím přímo nad ní, tak by se to nemělo teď kostičkovat tolik, doufám, snad. Nechce se mi úplně vypínat, protože bez ní to nevypadá moc dobře. Tak, máme anténu a pojďme ti dělat ty světla, že? No, zase předbíhám, tak jdeme udělat ty světla konečně. Tak, jedno světlo bych dal určitě sem, anebo možná více rozsvětel, víš co by ne. Jak to sem akorát pasuje, tak počkej, tak tamhle dáme jedno, tamhle dáme druhý, a pak dáme dvě sem, akorát je možná ještě natočím jinak, aby byly jako ve stejné orientaci jako všechny ostatní. Aby to nebylo jedno tak a druhý zase jinak. Aby to bylo hezky jednotný, to já mám rád. A já jsem tady rozříz trošku i do toho stropu samotného. Tak, 8. A chtěl jsem je dát teda tady a tady. Jo, teďkon to, já jsem dal zase jinak. Tak sakra, co to se mnou je? Nejsem schopný to, dvakrát to předělávám, protože... Tak moment, tak jak to teda má být? Na osmičce. Takhle. A takhle. Jo, takhle by to mělo být. A teď zase nemám konstrukční součástky, tak co to je? Konstrukční součástky, prosím. Děkuji. Jo, já jsem měl jenom na založení. Já jsem se vlastně nabral surovinu jenom na dvě, že jo. Teď ani jetpackem tady lítat neumím. Tak, sutra bohužel modrý. Což teda jak nad tím přemýšlím, možná vůbec nevadí, protože to máme právě přesně tuhle barevnou kombinaci. A oni svítí vlastně málo. No, my budeme muset přenastavit, aby svítili víc, protože teďko neosvětlejí nic. Tak, a který by to mělo být? Lights? Takže to budou ty nejvyšší asi. No. To je taky nešikovný, ty jo. Čeká 12, 13, to bude určitě, a pak to bude podle mě 7, 6, 7? Jo. Tak je budeme muset pojmenovat. Tohle je taková hrozně nepříjemná část, když jich máte vícero. Že, no, hele, budou to interior lights, hala, jo, a budou se všechny tři jmenovat stejně. Já bych v tom náhodou do budoucna nebyl pořádek, ale myslím, že to bude v pohodě. Tak, teď je dáme do jedné skupiny, interior lights hala. No, jsem možná pojmenoval trošku jinak, jo, ale to vůbec nevadí. Hala, a ono se to neuložilo, halo, safe, ono se to nemůže jmenovat stejně asi.
tak dáme G jako group. To už funguje. A teďko tyhle si všem nastavíme rádius 8 metrů. A taky je možná zapnu, že jo? To by možná taky nebylo úplně od věci. Interior lights, hala, jo, tak se vygeneroval. Hej, tak já nevím. Takže gačko smažu, tak to tady máme. A nastavíme, zapneme je teda. No! A možná až moc světla. Počkej, jak ještě možná... Možná ještě trošku stlumíme. Zmenšíme dosah na 7,8. Jo, tohle je dobrý. Takhle se mi to líbí. Takhle je to hezky osvícený. Jo, tady tohle jsme vlastně chtěli minule předělat a to jsme právě taky nedodělali, takže pokračujeme v úklidu. Já jsem tady totiž předělával, že jo, ten strop kvůli... Nebo stavil jsem strop a najednou už mi tady nevycházelo, takže tenhle blok jde pryč. Tenhle blok jde taky pryč. A místo nich přichází modrej, plnej blok. Protože tam to jinak zespoda nefunguje, jak by mělo. Teď to tam bude takový jako daleko, hej, já se nemám pláty, já se zblázním. Takový kompaktnější, jo. Tak, ocelový pláty. No, to vypadá úplně líp, jo, tady to nějak nečouhání, tam nějaká díra divná, je to pěkný. Tak, a teďko ještě teda mám problém, že ono mi sem prší, jo, takhle. No, jak můžu řešit to, že mi sem prší? Jak můžu vyřešit to, že mi sem prší? Tak teoreticky bychom mohli udělat nějaké. Víte, co já si to promyslím? Tak za pomocí maličkého kreativity jsem tady dělal takovýhle catwalky, což nejsou ty samý catwalky, co stavíme normálně, tohle jsou ty defaultní, které máte ve vanile. A udělám tady prostě takovýhle tubus. Jo, prostě takovýhle tubus, to budu muset usvářet, to ještě chvilku potrvá, protože to se dělá ze spousta věcí. Dáme si to do build planneru všechno zase. Počkej, víš co, já tam naťukám úplně všechny. Tady těchhle z těch postranních je 5. A až to bude usvářený, tak uvidíte trošku líp, o co vlastně jako jsem se snažil. A já mám teda, počkej, tak ještě jinak. Nejdřív si vyprázdním inventář. Teď to uklidíme tady. A jdem to naklikat znova. A teďkon budu mít plný inventář věcí, jenom věcí, které na tohle určitě potřebuju. Jo, což je podle mě jako daleko, daleko šikovnější. Tak zatím to nevypadá nic moc, protože je to děravý naskrz naskrz. No vidíte, chybí mi jenom 10 malých trubek, to jako na druhou várku už si doběhnu. S tím plným inventářem bych musel běžet na 5x třeba. Tak, možná nastavíme akorát pak jinak barvy. Tak vidíte, krásně zdi se nám tady nádherně vytvořily. Hoď se to vypadá i pěkně futuristicky, celkem se mi líbí. A dochází mi energie, ale to mi nevadí. Dojdu za chvilku, ale dojdeme se rovnou pro ty trysky, já vím teda pro ty trubky. Tak, teď máme všechno i na ten poslední. Tak, hele. Bum. A je to. Takhle to máme. No zvenku to nevypadá zase tak slavně teda bohužel, ale zevnitř to vypadá dobře. Tady takhle vyjdeme ven. A tady je takovýhle pěkný. Tak, a ještě bychom tady mohli vyřešit nějaký světlo. Nebo dveře, možná by se mohli vymyslet dveře nějaký. A tady myslím budou dveře, které by se mi hodily. Možná tyhle, anebo tyhle. Jo, jedny z těchto dvou dveří se podle mě budou fungovat. Tak tyhle ne. Tak, devítkový. Ukaž. Ty jdou dávat počky, cože? To jsou dveře, co jdou dát jenom na malou strukturu? To je zajímavý teda, to jsem ani nevěděl, že jsou dveře na malou strukturu. A zajímavý, to jsou modový, ty normálně nezískáte, jenom z modu. OK, tak v tom případě asi tyhle. To je moje poslední možnost a uvidíme, jestli sem budou pasovat. Ty sem budou pasovat. Jo, ať nám tam prostě nefouká, neprší, to by nebylo fajn. Takže ty dáme takhle. A budeme to mít vždycky zavřený, jo, to je fajn. Takže tu máme další dodělávku, no, jo, ale tady si bych si měl dát pozor, abych nemohl spadnout dolů. Protože tady to vypadá tak jako, že spadnout dolů by fakt jako by nebylo vůbec složitý. Takže si nabereme ještě nějaký zábradlí, já jich tam nechci dávat tady asi moc. Dáme jenom nějaký, ať zase to celý neob... A nebo víš co, možná to celý obeženeme zábradlím. Možná jo. A tady budeme muset dát se triček, protože ten blok, jak jsou dveře, už je zastavěný, takže tohle budeme muset dát takhle. Jo. Teď to tady budu moc usvářet. A teď tu mám zábradlí i u bloku, který už jakoby je obsazený těma dveřma. Jinak to prostě nejde. Jo, to je dobrý. Tak jdeme udělat zábradlí okolo dokola celého. A víte co? Mně se to nelíbí. Protože tady, když vylezu z těch dveří, tak tady mám prostě jenom takhle jako půl metru, abych se tady prosmíknul. A to podle mě není dobrý. Předěláme ty dveře jinak, aby tady bylo víc místa. No, takhle to bude mnohem lepší. Takhle to mám udělaný hlas venku.
Takže máme dvoje dveře na každé straně jedny. Jo, tady je to hezky zastřešený, zároveň je tady hodně prostoru, jak se můžu otočit, to je super. Možná by tam to mohlo být skleněný, to už jsou detaily. A ještě tady musíme doladit jednu věc, a to jsou ještě ty zábradlí, protože tam teď u těch dveří nejsou zábradlí žádný, takže se tady dá takhle jakoby spadnout dolů, což je samozřejmě špatně. A to budeme muset udělat zase takovým tím typickým tríčkem zvenku. Já to tady, ale tady není potřeba dát už celý zábradlí, tady teď bude bohatě stačit dát jenom tohle sto poloviční. Ale počkej, jak najdu zrcadlový. Čekaj, já potřebuji tu druhou půlku. Jo, jsou tady obě půlky. Dobrý. Tak, to samý budu muset udělat tady teda. Takže vzhůru nohama jedno. Teď seženeme to. Jo. A máme to, hele. Máme to. Ty spodní, oni nemusíte je svářet, jak už jsem říkal několikrát, ale já stejně usvářím, protože já tady zrovna chci, aby oni splývali víc s tou budovou. Protože když budou takhle modrý, tak budou splývat s tou budovou daleko víc, než když budou takovýhle stříbrný. Takže zrovna tady v tomhle místě se podle mě vyplatí je usvářet, aby to vypadalo líp. A je to, hele, zevnitř to vypadá dobře, zvenku to vypadá relativně dobře, jako mohlo by to vypadat líp, o tom žádná, ale funkční to je. Teď se ještě podívám, tady nahoru můžu dát světlo. Hej, tak tady tohle je přesně místo pro tenhle ten majáček. Jo, tohle je úplně přesně místo pro maják, na který dokonce mám, a ten se tady takhle krásně točí, a dokonce bude změnit barva. Tak můžeme právě se připojit, hele, na dálku. Teď tady vezmeme to světlo a dáme mu, počkej, který to je, tady. Můžeme mu dát modrý. Oh yes. To je dobrý, co? To je dobrý. A ještě uděláme další detail, tenhle tady bude dobrý, protože my tady máme, že jo, celkem jako vysoký slope, který jako může být nebezpečný, a samozřejmě všichni víte, jak na těch na vysokých budovách vždycky bývají červený světýlka, že? Aby letadla a vrtulníci věděli, jakože co se tam děje. Nevím, jestli je to reálně kvůli tomu, by do toho nenapálilo omylem letadlo, co letí nízko, protože mi je takový divný, že by letadla prostě takhle si jen tak na férovku lítali nízko, ale budiš, těžko říct. Tak, musíme zjistit, jestli 14 čtvrtej, jo, je to on. Takže teď víme, který to jsou. Počkej, musíme se připojit. Teď víme, že jsou to světla 14, 15 až 17, takže to nepojmenujeme Interior Light Tower, jo? Takže ty pojmenujeme, že jsou to jako věž, abych věděl, protože jinak se v tom úplně utopím. Všechny uděláme zase do skupiny a skupinu přebarvíme na červeno a podle mě můžeme snížit dosah úplně na minimum, protože my nepotřebujeme, aby osvětlovali, potřebujeme, aby byli vidět. A myslím, že to bude lepší, že tam nebudu vytvářet takový ten kužel světla, ale tohle podle mě postačí úplně v pohodě. Tak, ještě je tady problém, že jedno z nich je vypnutý. Tak, teď by měly být zaplý všechny. Jo. To je paráda. Dochází mi teda, ou. No, to jsem nestih, si doplnit. Tak si doplníme teďkon. Hele, tank, tak do tanku hodíme bombu. A je to. Tak, první část úklidu podle mě hotová. Teďkon jsem jako celkem spokojený s tím hlavním domem. Ještě jedna věc. Teď je to perfektní. Jo, přidal jsem ještě okníko, takže to jako není to bohužel symetrický, ale už je to jako daleko lepší. Zároveň zevnitř to taky vypadá daleko líp a je to celý takový prostě hezčí teďkon. Jo, možná bych to ještě mohl. Víte co, ještě maličko, ještě ždibíček, to upravíme ještě takový kousínek. Teď je to dokonalý, ty okna jsou tady takhle hezky zapuštěný, aby tam nebyla taková díra, takový divný tunel. Tak teď je to tady takhle krásně splynutý s tím, zevnitř to vypadá úplně parádně, jsem s tím spokojen. Zvenku to vypadá teda pořád stejně, ale zevnitř to vypadá úplně super. Jo, zvenku je to pořád takhle. Možná z tohohle úhlu to vypadá zajímavěji, takže to je v pohodě. Tak, myslím, že s tím jsme dokončili, ej, to je super, zvlášť ty noci. Teď jsme dokončili podle mě tuhle hlavní budovu. Další věc, kterou musíme trošku uklidit a zároveň jako spíš dodělat, jsou ty elektrárny, protože my jsme tady udělali 6 vetrníků, jednu baterku, od té doby jsme na to nesáhli, dneska už máme surovin na to, že tam můžeme dodělat těch vetrníků víc baterek, zároveň tam musíme udělat mostek, jo, tady máme aktuálně neusvářený bloky, což je taky hnusný, uděláme tam něco podobného, co je tady, jo, takhle se sloupkama, s catwalkama, to bude podle mě daleko lepší. A to udělám teda za kamerou, protože to zase, 10 minut, ne, to bude tak půl hodiny práce, možná víc.
Já jsem se rozhodl, že nakonec to neudělám stejně jako na druhé straně, z těch catwalků a těch sloupků. Ale nechám tady tu řadu těch bloků, který usvářím, udělám je betonový a pak sem dám tyhle jiný catwalky. Protože jsem si říkal, aby celá moje základna byla spojená s mojí hlavní elektrárnou, jenom prostě blbým jako drátěným mostkem. To je takový jako hrozně chatrný, jo? Do toho prostě ťukneš a najednou nemáme elektřinu. Jakože lorově nebo roleplayově, ono jako normálně to elektřinu dává v pohodě. Zatímco tady je to propojený tou trubkou, třeba tady už je to připojený tak jako pořádně, ale tam by byla jenom ten mostek, tam nemusí být trubka. Tak jsem si řekl, že to je blbý a že zkusíme udělat něco novýho a proto jsem se rozhodl, že to uděláme takhle betonový a dáme tady takovýhle catwalky, který nejsou mřížový, ale jsou takovýhle pěkný. Jo, zároveň je to ta žlutá, rezavá je stejná barva jako tohle, jako týhle baterky, takže to bude krásně ladit a akorát to tady radikom budu tak jako hodinu a půl svářet, no. Moje základna má ještě jeden problém, který vy normálně nevidíte, protože máte video sestříhaný, takže to čekání, který ten problém způsobuje, tak s ním nepřicházíte do kontaktu. A to je brutální nedostatek energie. Já teď, když jsem nechával vyrobit velké množství ocelových plátů na tyhle betony, tak se mi ocelový pláty vyráběly jenom v jednom ze třech montérů. A to bylo kvůli tomu, že ty montéry neměly dost energie. Jenom jeden jediný montér měl energii na to, aby byl schopný vyrábět ostatní čekaly. Takže jsem musel jít do rafinérií, vypnout dvě ze třech rafinérií, aby montéry měli dost energie na to, aby vůbec mohli vyrábět. Takže jsem samozřejmě musel čekat díl, musel se to přepínat, pak jsem se bál, že to zapomenu vrátit a že to asi nikdy nedodělám. A takováhle paráda. Takže na to se chci zaměřit teďkon. Za první musíme udělat víc baterek, které jsou teďkon jako beznadějně vybitý. Jsou na nule absolutně pořád. Jo, aktuálně je tam 0 watt hodin, což je jako dost málo, kdybyste nevěděli. Takže budeme potřebovat přidat víc a budeme potřebovat určitě přidat víc i těch sloupů. Možná jsem to krapet jako možná přestřelil, jo. Původně jsem to chtěl dělat ještě až takhle daleko, jak to máme tady, ale to si ještě tak necháme na nějakou další expanzi, když budu potřebovat energii, což si myslím, že už nikdy nebude znova, protože jako až tohle to dodělám, tak to bude hodně hustý. Každopádně chci vám ještě ukázat takový jeden fígl. Já si tady najdu kolo, když říkáte jinký, proč sakra hledáš kolo? A já vám to velmi, velmi rychle ukážu. Protože, jak tady máme tyhle sloupy dosavadní, které jsou vysoký, čekajte, tady je baterka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak když je uděláte z kol, protože kola můžete pokládat na tu velkou strukturu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A když ty kola takhle krásně usváříte, aspoň jako jenom kousek, ne úplně, ale jenom kousíčkem, tak vám vzniknou takovýhle krásný pilíře, který podle mě, došla meta, který podle mě vypadají daleko líp než ty sloupy, ty, co jsme měli dosavadně. Jo, že to prostě jako, za prvý je to kulatý, podobně jako ten větrník, za druhý to není prostě takhle úplně prázdný, za třetí tohle já nechci svářet komplet, to by bylo hrozný, takže tohle je jako podle mě krásný kompromis, vypadá to podle mě hezky a bude to funkční. A já teď jdu stavět velký množství kol, velký množství větrníků a pak si usváříme spolu nějaký baterky, doufám. Fuh. Myslím si, že tohle to bude pro teď stačit, už jsem udělal všechny ty sloupy, i vypadá to šíleně. Já jsem fakt nečekal, že trošku jsem to přestřelil, řekněme. Nebudeme to asi dělat všechno, do budoucna bych chtěl i tady udělat tu podlahu usvářet a udělat to podobně z těch catwalků, jako máme tu přístupovou cestu. Ale to si necháme někdy na budoucnost. Ve chvíli, kdy budeme mít nějakou svářecí loď, protože tohle to dělat ručně, to bych se zbláznil. Co teď ručně udělám, je, že si naberu spousta součástek a aspoň část těch turbín. Já nevím, jestli úplně všechny, protože já si nemyslím, že úplně všechny potřebujeme, ale určitě jako nějakou slušnou část těch turbín usvářím, protože teď už je to prostě ta nejjednodušší část, že jo? Stačí je prostě takhle jenom usvářet, už nemusím kvůli ním nic stavět, už jsou všechny dokonce i přichystaný. Stačí mi fakt jenom přiletět s součástkama a usvářet to. Takže teď mi to chvilku zabere, ale bude. Tyjo, počkej, mi se vejdou do inventáře 3. Kolik tady mám na dnech? Celkem dost a mi se vejdou itemy na 3 jediný, jenom 3. Jenom 3 turbíny, no to není moc, to se nalítám ještě. A sakra, jsem tady úplně rozbil. Počkej, já mám problém, více do problémů teda. Třeba energie. Nazdar, mohl jsem ho nějak pojmenovat. Dead Engineer. Má ten nápad, jak bych se mohl jmenovat náš mrtvý inženýr tady? Napište do komentářů.
Tak, mrhneme se na další. A taky se chci podívat na nějaký ty baterky. Chci, abychom měli ještě nějaký baterky usvářený, protože jedna baterka usvářená, která je tamhle, není dost. Tak zajímá mě, při kolika zhruba tak turbínách novej začne moje základna reálně produkovat energii a ne jenom prostě... Protože zatím jenom zajišťujeme to, že jí nechybí tolik ty energie, ale ještě nejsme v plusu podle mě. Dozvím se to tady, zezelená to, nebo co se bude dít? Furt není dost energie, pořád se všechna energie někde spotřebovává. Takže tohle není ještě, ještě to není ani náhodou dost, tak jdeme přidat nějaký další. Víte, jak jsem na začátku říkal, že to bude možná jeden, dva, tři, čtyři díly? Já takhle, že to bude jeden, ale jenom díky tomu, že tady už dvě hodiny hraju a nechci to rozdělovat na dva díly. Jako já reálně natáčím teď dvě hodiny, minutu a 24 vteřin. Máme teď akorát součástky na to, aby jsme dodělali poslední turbíny. Můžete vidět, že už se nám to tady tak krásně jako vyvrblo, těch turbínů máme opravdu spousta. Já se jdu podívat, jakou rychlostí se nám nabíjí baterka. Za hodinu bude nabitá. Já tady mám tolikhle turbín, abych musel celou jednu hodinu čekat, než se nám nabije jedna baterka. To neprodukuje moc energie teda tyhle turbíny, to jako... A nebo je možnější, že ta baterka má nějakou omezenou rychlost, kterou se může nabíjet, to nevím, to mi napište ještě tak do komentářů. Jestli je to tím, že prostě tohle generuje tak málo energie, že jedna baterka, jedný baterce potrvá celou hodinu, než se tím nabije. A nebo jestli je to tím, že prostě ona se nemůže nabíjet rychleji, že má jenom nějaký omezený vstup. Dobře, já nevím, já přesně nevím. Každopádně, co si tady ještě spolu uděláme, je, že si postavíme pár dalších baterek. Protože tady máme takhle baterky, já se podívám na build planu, nic nemám. Nabereme si jednu, druhou, třetí, to už je možná moc, uvidíme, jak to půjde. Takhle tři baterky bych chtěl udělat, uvidíme, jestli na to budeme mít vůbec všechny součástky. No, tohle potrvá, protože ono vlastně každá z těch baterek potřebuje hromada těch článků, že jo? A ty jsou sakra objemný, takže na to musíš lítat tam zpátky to tak tisíckrát, aby si měl dostatek, abyste měli dostatek těch power cells na ty baterky. Každopádně teď zjistíme, až dodělám první baterku, tak tím krásně zjistím. Víš co? Já teda radši dám další pryč, tohle budem dělat po pořadě. Budem to dělat jednu po druhý. Až tuhle tu baterku jednu dodělám, tak si krásně dokážu zjistit, jestli... Jak je to s tou energií vlastně, že jo? Protože pokud ty turbíny negenerují dost energie, tak se nám, pokud náš bottleneck je nedostatek energie, tak se nám dobíjení tamhle ty baterky zvedne na dvě hodiny. Ale pokud bottleneck je její nějaká nabíjecí rychlost, počkej, tady je vidět current input, max input 12 MW a on se nabíjí 2 MW. Jedna hodina, já se bojím, že jak tam to dosvářím, tak to bude všechno ukazovat na jednu dvě hodiny na dobíjení. Ne, jedna hodina. Tak je to asi v pohodě, když to, dvě hodiny. Takže nás fakt bottleneck je nedostatek turbín. Hej, já nevím, kolik ta hra chce, abych měl turbín, aby jich bylo jako dostatek, protože... Prosím, tohle není dostatek turbín. Já mám pocit, že jsem se dostal do turbínového světa úplně. Turbulentního. Koukejte, když jsou takhle za sebou. Tak to je úplná řada, prostě úplný chodník tady. Úplný les turbínovej. Fakt nevím. Takhle je pak možnost, že tyhle baterky mají fakt velký objem. Hodinu plus a nabíjí se teda 2,29, no předtím bylo 5, že jo, nějakej. Nabíjí se stejně rychle, 2,29, dobře, tak zkusíme ještě udělat jednu a uvidíme, jak se ten current input změní. On by se měl teda změnit, jestli tomu rozumím správně, tak on by se měl změnit na 2,29 krát 3, krát 2 děleno třema, nechci to počítat z hlavy. Na 2,2, 1,8, něco takového, to jen typuju, nepočítám. Nepočítám špatně teď, protože nepočítám vůbec, teď jenom typuju. Uvidíme. Každopádně měl by se zmenšit, protože se musí rozložit mezi tři baterky na místo dvou baterek. Teď si uděláme ještě takhle dvě cesty. Tak, naberu to už všechno, ještě ne, ještě pořád chybí 12 power select. Naštěstí už mám dost vychytaný zrychlování a zpomalování, že vím v jaký moment musím přestat trastovat, abych se nerozbil vozeď. Ale jako stejně to vždycky, stejně si občas čuknu a bolí to. Tak počkej, tak jak to teda teďko je? Tohle se nabíjí aktuálně vstupem 2,29 MW, což je teda jako hodně elektřiny, když si to vezmete. A teďkon 1,99, takže se to takhle rozloží. Tyjo, já jsem měl betonový, ještě ke všemu koukám. No, betonový to nechci.
Betonový to nechci, chci to rezatý. Tak jo, no ale tak to zatím necháme takhle, necháme jenom takhle ty tři, nebudeme se snažit o další, protože já myslím, že nepotřebuji pod každým sloupem jednu baterku, když celý tohle to nedokáže nabít na maximální rychlosti ani jednu jedinou baterku, natož tolik ostatních. A proč tamhle je to zelený a tady je to takhle černý? Tady se neukazuje nic, jak tohle funguje? Auto, no, to je v pohodě, plně nabitá za 2 hodiny, to je jako, že tamtý se čerpá energie a z těhle ne? Nemám to nějak nepřipojený, mě napadá? Ne, mám to spojený taky. Takže se stáme ty se jediný nebo nemám to spojený? Mám to spojený. Tak možná stáme ty jediný se čerpá energie aktuálně a ostatní se mezi tím nabíjejí. Nevím, můžete mi to napsat do komentářů, protože to už bude pro dnešní díl všechno. Já doufám, že jste si tohle video užili. Já jo, byť jsem ho natáčel přes 2 hodiny, ale hele, udělali jsme, co jsme museli. Co jsme potřebovali už dlouho, udělali jsme ty turbíny, udělali jsme tady trošku interiér a tady nebylo potřeba nic opravovat, máme tady anténu ještě, takže já myslím, že se můžeme příští díl zase vrhnout do nějakého velkého stavění, plus možná si postavíme už nějakou vesmírnou loď, ještě nejsem úplně rozhodlý, co budu dělat příští díl, každopádně vím, že to bude pecka. To už bude opravdu všechno, já to říkám stejně 3x vždycky, že to bude všechno, takže teď už to bude opravdu všechno. Doufám, že jste si díl užili, hoďte sem like, odběr, komentář. Napište mi, co si myslíte o změnách, co jsme udělali, všechny otázky, co jsem vám v průběhu videa položil, tak zodpovězte, poctivě domácí úkol pro vás. A pokud mě chcete vědět ještě někde jinde, můžete mě vědět na mém Twitchi, odkaz máte tady, nebo v popisku videa. A nebo se můžete připojit na náš Discord, odkaz máte taky dole, bude se vám tam líbit. To už bude opravdu všechno, mějte se krásně a čau. Někdy tady máš důkaz, že lidi vidí FS, koukni se na video 03. PTF. Vždycky jako hlavně... Oh. Co to sakra je?